Radio Spin 962 FM, posloucháš pořad YouTubeři jinak, je 20 hodin 4 minuty a já pro vás, dámy a pánové, mám hosta až z Děčína. Až z takový dálky, pro nás, za náma přijel Dan Hanuš. Tohle to je celý fake. Počkej. Teď já jsem tady. Tohle to bylo celý fake, a jsme to na vás zahráli takhle krásně. Čau, Dané. Tak páni. Jdi na Spinu. Yes, je to tady super, má to tady útulný. Vy? Teploučko. Můžu vidět, tady teplo. Ale prosím tě, kolik obyvatel má Praha? Tyjo, ty mě tady ještě vždycky dostaneš, to je hrozný, to je hrozný. To mě zajímá, řekni to, tak? Já nevím, hele, tak kolik může mít, tak... Tyjo, nevím, takový 2 mega? Tyjo, já to vždycky šestřel. Nebudeme zdržovat a máte tady celý rozhovor přímo tady, teď. Počkej, ještě jednu věc. Dan má nejhezčího kameramana na světě. No to už to na sebe. Dneska pro vás mám nováčka český scény, bych řekl. A zeptáme se Gadgetky, jestli to můžeme spustit a jestli jo, tak jdeme do toho. Tak co, Gadgetko? Spustujeme to. Tak jo, hele. Je mu 20 let, je to pravda? 23. Je mu 23 let, ok. Má auto, nosí tenisky. Je to hodně aktivní člověk na Twitteru a žil nějakou dobu v New Yorku, prej, jo? A je to... Dan Hanuš. Dané, vítej na Spinu. Ahoj, já ho zdravím, párci všichni. Zdraví všechny párky? Jo, přesně tak. Prosím tě, Dane, jak dlouho děláš YouTube? Hele, YouTube dělám zhruba teďka jakoby, mám den 3 roky. No, ale videa točím jakoby díl. Jsem dělal ještě na streamu nějaký, tak když jsem byl. Pamatuješ si úplnej ten jako úvod, to první video, třeba tvoje první točení video? Hele, moje první video, jestli úplně jakoby vůbec, tak to si pamatuju, no, to bylo ještě na takovou tu kazetkovou kameru, jo, to bylo docela jako ústý. A jinak na YouTube jakoby, to bylo jakoby trošku zajímavější, zase to potřeba trošku vypovídat, takže to bylo jakoby, že tam se začal s YouTubem jako úplně. Ok, proč jsi začal točit vůbec? Hele, asi jako já jsem měl nějakou potřebu něco jakoby říct jakoby okolnímu světu, nějaký můj názor jako v tu dobu, takže to díky tomu jakoby to vzniklo a pak jsem se jakoby začal do toho víc jakoby ponořovat a bavilo mě to a baví mě vždycky s kamerou práce a tady to přesně. Ok, hele, New York, jak dlouho jsi tam byl? Hele, byl jsem přesně skoro i na den na hodinu 5 měsíců. Ok, takže... 5 měsíců, tím pádem asi znáš New York trošičku. Hele, trošku. Tak mi řekni, kolik má New York obyvatel. Tyjo, tak to nevím. Pojď, řekni mi to, pojď, pojď, hele. Ale já nevím. Připravenou na otázku, má ti zpustit. Tyjo, tak to jsi zaskočil. Kolik má New York obyvatel? Ale já nevím. 30 milionů. 8,5 milionů. Ale je těžký dostat video z New York, jak moc je těžký, nebo není těžký dostat video z New Yorku do Čech, aby ho viděli fanoušci, tohle všechno si povíme s Danem Hanušem v pořadu YouTubeři jinak a už za 2 roky jsme zpátky. Radio Spin. To je super. Jak dlouho ti trvá vyrobit a sestříhat jakoby jedno konkrétní video třeba, já nevím, dnešní den, jak dlouho to budeš dělat na té čistě? Já nevím, vyjde to třeba na 2 hoďky, možná někdy víc, když je tam náročnější jakoby střih, hudba, tohle to vybrat třeba hudbu, to je jako pro mě hodně složitý jako kolikrát, protože to na to mám hodně náročný jakoby ty požadavky. No. Ale je v československé scéně aktuální, youtuberský, je nějaký člověk, který ho respektuješ, nebo respektive takhle, je někdo, kdo tě inspiruje? Hele, inspiruje úplně nevím, jako inspiruje asi ne, ale jakoby sleduju nějaký lidi jakoby z Česka, jakoby co se takhle, nebo i ze Slovenska, že jo, jakoby co jsou moji kamarádi nebo takhle, jasně. Ale třeba, já nevím, kluky z RM Movies, který tady byli nedávno, tak ty mě třeba bavěj, Kuba Holin nebaví, okay. A takhle, no, jakoby pak většinou to jsou kamarádi, s kterými já se jakoby bavím, takže Vláďa třeba a tak, takže... Vláďa tady taky byl, Vláďa no. Z Ostravy. No, jo. No. Odkud jsi vlastně přijel ty? Z Děčína. Z Děčína, tak to je krásný. Kolik má Děčín obyvatel? Víc než jo, hele, 60 tisíc. Oh, tak to je méně než mluvil. Zdravím všichni z Děčína. Ale prosím tě, ještě mě zajímá, ze světového YouTube máš nějaký vzor? Hele, ze světového YouTube mě baví teďko hrozně Roman Atwood. Jo, a Romana známe. No, Casey Neistat, že jo. Casey Neistat, ok. No, takže tohle to mě baví a pak jsou ještě i další, jakoby třeba takový ty méně známý, no, jako to byly. Ale teď jakoby si nespomenu úplně, jako nikdo nenapadne. Tady ty vyloženě sleduju, nebo Ben Brown mě třeba baví hodně a takhle. Takže jsme slyšeli jste slovenský, český jména a rozhodně nějaký světový, který Dana baví a inspirují a respektuje, jo? Posloucháš pořád YouTubeři jinak jako každý úterý mezi 19. a 20. hodinou. Já jsem Touha a můj host je YouTuber Dan Hanuš. Dane, v příštím vstupu pokecáme o tvém pobytu v USA. Okay. A hlavně o tvojí technice, ať víme, jakoby, co stojí kamera, co stojí mikrofon a tak. Okay. Protože to je vděčný téma a všechny to baví. Jo, určitě. Jsi na to ready? Jo.
Dan Hanuš, který točí vlogy a byl v USA a pojďme si pokecat o USA, jo? Já jsem to promoval v minulém vstupu. Okay. Takže ty máš teďka vlastně nějaký výročí, jsi říkal skoro. Hele, jak je to dlouho, nebo respektive takhle, jak dlouho jsi byl v USA? Hele, 5 měsíců jsem tam byl. 5 měsíců, no. A jak dlouho jsi zpátky? Hele, už jsi je to přes půl roku, ty jo. Okay, okay. Už je to nějaký pátek. Ale v USA jsi byl kde konkrétně? Hele, v New Yorku. V New Yorku? Mm-hmm. A v New Yorku potkal jsi tam nějaký... A tam nějaký vrňáky? Hele, vůbec, ty jo. Vůbec žádný vrňáky? Ne. Jenom třeba na Madison Square Garden, jakoby dole, když vylejzáš z Penn Station, tak tam třeba jakoby to hlídali, protože byly ty teroristické útoky tady v Evropě, takže to hlídali trošku, no. Ale ty jsi tam natáčel videa v USA. Aha. A kolik jsi udělal třeba videí za těch 5 měsíců? Jo, hele, mám dojem, že takových třeba 15 určitě, jako možná víc. O čem jsi točil ty videa? Hele, víceméně o tom, jakoby, co já jsem tam zažíval, když jsem někam chodil a tady to ukazoval se ten svět, vlastně to, co já jsem viděl. Tak to jsem ukazoval lidem, jakoby, co bylo pro mě zajímavé, tak to jsem jakoby, ukazoval na tu kameru. No, tak pojďme se dostat z té kamery na cenu té kamery a tak dále. To vždycky spinnery hrozně zajímá a všechny nás to zajímá. Takže kolik stojí třeba, kolik stojí tvoje výbava? Když vezmeme, co všechno máš. Máš tady koukám nějaký kompakt? No. Kolik to stojí? 5 000. Hele, tady ten třeba, já nevím, teď to se dá sehnat za 7, ale... Okay, 7 000. No. Máš nějakou zrcadlovku? No, zrcadlovku, na to tady točí teďka ségra. A tak to je jakoby dražší, no. Kolik ale... to stojí? Nemám přece. Hele, já nevím, tady to je tak za 6 000 tady to, co máš. Za 60 000? No. Ne. Jo. To máš nějaký sklo na to potřeba asi. No hele, tady na tom právě není sklo, tam je drahý to tělo, což okay. Je právě ten paradox, jakoby, jo. Co ještě potřebuješ na natáčení doma, co tam ještě máš? Hele, světla používá normálně jako podivu jako zářivky normálně, jakoby ledkový. Okay. Normálně, takže jakoby to, takže jsem takový pankáč jako trošku tady s tím. Takže to máme třeba 60, plus tady to, tady 67. Světla to nebudeme teda řešit, no, tady máme dát mikrofon. Třeba. Mikrofon, no, ten byl taky docela drahý, no, to je taky taková drahá hračka. Kolik stojí mikrofon třeba? Hele, já nevím, třeba dá se sehnat od 5 třeba i mi, úplně špatné, úplně raketa. OK, to je raketa. Dobrý. Tak Dané, já myslím, že tohleto jsme docela probrali, všechny čísla máme, to mě vždycky baví. Zeptáme se Mária, jestli jsme ready. Posloucháš pořád youtubeři jinak, posloucháš Tomáše Touhu, posloucháš Dana Hanuše. Dan točí na YouTube jak dlouho? Hele, ty 3 roky zhruba. 3 roky. Mm. Ale já jsem se tě pozval hlavně především kvůli zkušenostem z USA, mm-hmm. Že jsem byl tam vlastně 5 měsíců, jsme se dozvěděli, kde jsi natáčel svoje vlogy. Přesně tak. To víme. Kolik to bylo videí, taky víme, říkal jsi zhruba. Těch 15. Těch 15 videí, OK. Tak si pojďme si pustit přímo do Eteru Rádia Spin jedno z videí z tvýho YouTube kanálu. Aha. A možná jenom rychle představ zrovna z čeho je tady ten vlog. Hele, to je, mám dojem z takovýho, jakože jsem tam byl zrovna v nějakém shopping mallu a měl jsem hrozný hlad a šel jsem se mluvit na týdl. Okej, tak si to dá přímo do éteru, jo, zvíjí, jenom pro vás, rádio zpět. Tak nemaj ty. Tak tohle to prosím vás bylo jedno z videí no. Na kanálu Dana Hanuše. Měl hlad, no. Je to vlastně návštěva USA, je to návštěva fast foodu, bylo to objednání si prasečí kocásku a čeho druhý. Hele, rajská se sedne, rajská se znovu chuť na babičinu rajskou se sedne. No. A neuspěl si, předpokládám. Okay. Bohužel. Ale jako minimálně dobrý joke. No. Kanál Dana Hanuše aktuálně odebírá, kolik lidí, víš to? Hele, mám dojem teďko nějak... Nekoukej tam. 18 000. 18 555 odběratelů. A v dalším tracku, po dalším tracku, si vybere můj host nějakou hudbu, jakoukoliv hudbu se bude přát, abychom ho lépe poznali, jo? Tak máš na to 2 tracky, jak si něco vyber, okay, jo? Okay. Radio Spin Tomáš Touha, taky youtuber Dan, nováček scény, který má podle mě dost dobře našlápnout to, jo? Je to tak, ale. Celý děčí fandí, hele. Celý děčí, a ještě jednou, ale. Prosím tě, Dane, co ty a hip-hop? Hele, rap, jako ale... mám to rád, no, poslouchám hodně, jako. Posloucháš nějaký československý rapery? Československý, jako by třeba Hector mě teďko baví hodně. Vždycky mě bavil teda, ale ten nový album je fakt super, jako. Nový rapán, album, to myslíš, jaký album? Detektor 2. Dobře, ty to máš na hry. Předtím měl album Detektor 1, takže za Česko teda Hector a nějakého slovenského rapera. Hele, třeba Separ, mě baví hodně. Separ, okej. Kdybys mi měl říct nějaký label, rapovej, československý. Big Boss.
Bigboss je český, no, tak ty nikdy taky český. Prosím ti, hele, já jsem ti slíbil, že si můžeš vybrat song na přání. Aha. Něco jsi vybral, co jsem tady dokonce ani nenašel v počítači, no, takže to pustíme přímo z YouTube. Jo. Co to je za pána? Hele, je to G-Eazy. G-Eazy, ok. Není to Jay-Z, je to G-Eazy. Jo, přesně tak. Co je docela zajímavý a zábavný, tak když tady byla Gabriela Heclová minulý týden, tak chtěla taky něco od něj. Je to prostě easy, pán, že jo? Prostě to asi jako frčí. To baví, jo. Jo, takže vám pustíme přímo teďka do éteru, co možná nejdelší část toho, co baví Dana. Jo, tak Radio Spin, tady. Na vlně 962 FM, ladíš pořád youtuber, jinak mým hostem je youtuber Dan Hanuš, který tady jede bombit a vyskuje takovýho to. Ale teďka si dáme pouzu dva tracky. Vy se zatím můžete podívat na webku radiosmi.cz/kamera, abyste viděli, jak Dan vypadá, jak mu to sluší a tak dál. No. A my si dáme za dva tracky přestřelku, jo? Aha. Nepříjemnou přestřelku, jsi ready? No, připravím se. Jo? Jo, jo, jo. Bude to hardcore. Jdeme dál? Za dva tracky jsme zpět. Dane. Jau. Ne, teď tě čeká nepříjemná přestřelka, která čeká každýho youtubera, který tady je. No. Takže se tě táži, jseš ready mluvit upřímně, pohotově a popravdě před nejlepším pražským éterem Radia Spin 962 FM. Jseš ready, houpíte tam se gadgetky? Jdeme na to. Aha. Prosím tě, tvoje nejsledovanější video, kolik má views? 180 tisíc, to už zní líp, ok, gratuluju. Yeah. Okomentoval jsi někdy video nějakého jiného youtubera českého? Jo. Nějaký hate si dal? Ne, to nedávám. Jak to? Hele, tak jako nepotřebuju to ventilovat, jako když se mi to nelíbí, tak to nekomentuju. Dobře, jako. Okay. Jakýho youtubera z České republiky respektuješ? RMovies. RMovies, dva kluci, který tady byli nedávno. Ok. A teďka mě ještě zajímá, to bude možná úplně jako nejdůležitější, jakýho youtubera z československé scény jako fakt jako nerespektuješ, nemáš ho rád, neceníš ho? Potřebuju slyšet jedno jediný konkrétní jméno přímo do éteru. Vláďu. No, ti nevěřit, pojď. Vláďu. Tady by nikdo koho nerespektuje. No, já fakt nevím, já jako koho nerespektuju, jak na to nekoukám, víš co. Tak mi řekni jeho jméno, jak ho nekoukáš. Jo, já nevím. Pojď prostě, ale. Když na něj nekouká, tak nevím, jo. Pak nikdo teďka nenapadne. Já to musím ještě jednou, já to musím ne, najít. Ne. Já pak nevím, hele. Tak jenom jméno. Nikdo mě nenapadá teď. Já nevím. Fakt nevím. Ale lidi z Děčína jsou prostě jako hodní lidi, jestli nic neuděláš. Tohle to bylo upřímný poměrně, ale mohlo to být ještě lepší. No. Za jeden track, jenom za jeden jediný track se vrátím hned zpět a dáme si poslední vstup, OK? Na Radio Spin každý úterý běží mezi 19. a 20. hodinou pořad youtubeři jinak a mým dnešním hostem byl Dan Hanuš. Jo. Nováček české scény, jak já říkám, byť už dělá 3 roky, hele. Musím říct, Dané, bylo to skvělý rozhovor, bavilo mě to. Mě taky. Díky, že jsi dorazil, až z Děčína. No. Respekt. Řekli jsme si, kdo je Dan Hanuš. Probrali jsme tvůj návštěvu v USA, která trvala 5 měsíců, vzniklo z toho 15 videí. A řekli jsme si trošičku o studu, kolik má zhruba obyvatel New York. Ty jsi mi odpověděl 40 milionů. No. A jej, hele, Jolandu to úplně vzalo. A je, slyšíš to, jo. Zdravím Jolandu z Děčína. On je z Děčína, se říká. Wow, tak to je respekt. Takže zdravíme Jolandu, abychom vás opravili, nebo abyste byli v obraze 8,5 milionu obyvatel má New York City, jo. Dali jsme si přestřelku, vybral si song, máme hotovo, jo. Pozdrav, koho chceš dát. Tak pozdravil bych mámu, tátu, rozhodně. Babičku, minkina mýho psa, který asi spí. Hodně nás to neslyší. No, a všechny, co mě sledujou, jako na YouTube a tak, sledujou vůbec všeobecně moji tvorbu, kterou dělám a tak. Ok, to je skvělý. Tak ještě jednou děkuju. Taky bylo to super. Děkuji. Dlouhá trasa stála za to. Jo, určitě. Fotka na Instagramu je, všechno máme spodně. Dej mi high five. Voilà, bylo to super. Radio Spin 962. Takže tohle byl celý rozhovor a doufám, že se vám to líbilo zase u dalšího videa. Sledujte tady Tomáše. Sát motivace jinak. Yes. Není to mámě. Pozdravujeme všichni mámu. A mějte hezky a u dalšího videa. Čau. Police and a fireman, I'm too